toto již není elektrická koloběžka. Je to monstrum, které nic nezastaví. Není to žádná náhoda. Byla navržena tak, aby zvládala extrémní překážky a terén. Tohle je Mosfera, elektrická koloběžka bez kompromisů pro milovníky adrenalinu. Velikostí kol, robustností konstrukce a účelovou výbavou připomíná spíše motocykl. Ve srovnání s ním je však Mosfera tižší, obratnější a snadněji se ovládá. Aby tyto vlastnosti byly co nejpokročilejší a vyhovovaly těm nejkompetentnějším, rozhodl se lotyšský výrobce spojit síly s armádními složkami. Výsledkem je stroj šitý na míru ochraně hranic, speciálním jednotkám, ale i dalším profesím, kde jsou nejdůležitější takové přednosti, jako je odolnost, snadná ovladatelnost, terénní charakter a výkon. Při hodnocení poznatků a pozorování elektrické koloběžky Mosfera začneme právě jejím výkonem. S napětím 48 V Mosfera jednoznačně patří do kategorie offroad. Jediný motorhub dokáže vybičovat výkon až 6 kW. Asi si dokážete představit, že s takovým výkonem nebude mít Mosfera problém vyjet jakýkoliv kopec a při záběru zvládne ještě proklouznout kolem. Čeho je zadní náhon koloběžky schopen, pocítíte ještě intenzivněji na rovinkách. Podle údajů výrobce totiž Mosfera vystřelí na maximální rychlost až 70 km za hodinu. Je jasné, že tato rychlost potěší každého milovníka adrenalinu, ať už je terén pod ním jakýkoliv. Přidaná hodnota Mosfery však spočívá ve využití a dávkování její síly. Koloběžku ovládáte pomocí palcové páčky, která plynule reaguje na intenzitu vašeho stisku. Výsledkem je buď razantní zrychlení nebo jemná práce s plynem v technických výjezdech. Ještě lepšího pocitu a ovládání plynu by však bylo možné dosáhnout za použití otočné rukojeti, podobné té na motocyklu. Výkon není jediným parametrem, který dělá z Mosfery jeden z nejextrémnějších strojů na trhu. Obočí vám nadzvedne i její dojezd. Ve verzi s 48V baterií zabudovanou v nášlapné ploše vám kapacita 2458 Wh vystačí na 150 km jízdy. Pokud si však extrémní výlety a dynamickou jízdu v terénu užíváte naplno, počítejte s reálným dojezdem kolem 50 km. Pro ty, kterým by tento údaj nestačil, má Mosfera jedno ESO v rukávu. Tím je možnost montáže další baterie do prostoru naproti vašim nohám. Tento prvek pro prodloužení dojezdu bylo možné vytvořit díky jedinečnému konstrukčnímu řešení. Přestože stále disponuje nášlapnou plochou, 2 koly a řídítky, výrobce vsadil na jiný typ odpružení předního kola, který se u jiných koloběžek téměř nevyskytuje. Namísto odpružení přes letmé zavěšení nebo krk řídící tyče je v tomto případě přední kolo upevněno přímo na odpruženou vidlici. Díky přednímu odpružení s celkovým zdvihem až 160 mm nemusíte dělat kompromisy při výběru trasy. Ať už s Mosferou zabočíte kamkoliv, vidlice odfiltruje nerovnosti jako nic. Ani zadní odpružení s nastavitelným odskokem nezůstává svými schopnostmi pozadu. Zadní část však funguje ideálně pouze pro jezdce do 120 kg. Při větším zatížení Mosfera poměrně hluboko klesne, čímž se výrazně omezí rozsah filtrování nerovností. Za normálních podmínek je Mosfera připravená na všechno. Extrémně odolná a pevná konstrukce nepřenáší na jezdce žádné vibrace ani otřesy, takže i s jejími 60 kg můžete brázdit polní cesty, bláto, písek a dokonce i sníh. Jejím terénním schopnostem významně přispívají 17-palcové pneumatiky. Ke stabilitě a bezpečnosti přispívá nejen jejich průměr, ale také design, který drží trakci, ať už jedete po mokré trávě nebo v hustém blátě. Jistě na betonu nebo asfaltu uslyšíte spod kol dunění, ale na dlouhé přesuny po zpevněných silnicích není tento stroj ani určen.
Proto také brzdy lépe zvládají kratší a častější brzdění při jízdě v terénu než dlouhou brzdnou dráhu z maximální rychlosti. V takovém případě totiž stačí 3x nebo 4x zatáhnout za páčku a kotouče se musí nechat vychladnout. Naopak v kopcovitém terénu, kde je Mosfera jako doma, si jejich účinek, výkon a výdrž budete pochvalovat. Vraťme se na chvíli ke zpracování a pocitu z konstrukce. Spojením geometrie horského kola a prvků elektrických koloběžek vznikl stroj zcela vlastní kategorie. Extrémně široká nášlapná plocha poskytuje prostor pro obě nohy vedle sebe, což umožňuje přenášet váhu a pracovat s rovnováhou v dostatečném rozsahu. Ani na řídítkách nenajdete žádné zbytečné rušivé prvky. Žádné displeje nebo tlačítka u prstů nečekejte. Jedinými ovládacími prvky jsou 3 tlačítka umístěná v prostoru pro druhou baterii. Pomocí nich můžete přepínat mezi eko a klasickým režimem, zapnout světla nebo zařadit zpátečku. Jistě, sice jde o čistě účelový stroj, ale i lesníci nebo pracovníci v zemědělství si rádi zkontrolují aktuální rychlost nebo dojezd. Proto bychom uvítali přítomnost alespoň nějakého displeje. Ukazatel aktuálního napětí je zcela zbytečný. Naopak potěší zařazení již zmíněné zpátečky. Manipulovat s 60kilovým strojem v těžkém terénu je poměrně komplikované a právě zpátečka může v tomto ohledu výrazně pomoci. Slova chvály bychom měli směřovat také na osvětlení. Ať už jste v noci uprostřed lesa, 2 přední LED světlomety osvětlí okolí stejně jako automobil. 1800 lumenů je bohatá porce světelného toku, takže vás po cestě nepřekvapí žádný strom ani díra v zemi. Když odhlédneme od světel, najdeme tu však i negativa. Například zadní blatník mohl být řešen lépe. Díky ochraně proti vodě IP66 sice Mosfera zvládne bez újmy překonat mokré stezky, ale vaše záda budou zcela zablácená. Mosfera však není žádná nablízkaná koloběžka s pozlátkem. Jedná se o praktický a účelový stroj do těch nejnáročnějších podmínek. Zablácená záda proto lesníkům, zemědělcům ani vojákům vadit nebudou. Důležitá je schopnost jezdit všude tam, kde je to aktuálně potřeba. A pro tyto účely lepší stroj nenajdete. Žádné jiné elektrické vozidlo pro jednotlivce vám neposkytne lepší výkon, pevnost zpracování, tlumení nerovností a konstrukční úpravy, které vám pomohou překonat každou překážku. S tím souvisí i určitý kompromis v podobě chybějícího displeje, ovládacích prvků nebo praktičnosti. Pracovníci v lese nebo opravdoví fajnšmekři mohou tyto ústupky tolerovat, pokud získají extrémní jízdní schopnosti Mosfery. A Max Blinker může potvrdit, že je skutečně dostanou. Dokážete si představit, že byste ji používali při práci nebo výletech plných adrenalinu? Podělte se s námi v komentářích o své pocity z elektrické bestie Mosfera. Nebo rovnou zaměřte na e-shop Max Blinker a díky expresnímu doručení vám Mosferu doručíme co nejdříve. Nezapomeňte se také přihlásit k odběru kanálu Max Blinker, kde najdete Max recenze, unboxingy a další videa ze světa elektrických koloběžek.